Hoď. Ty jsi mě trefil. Co to běžela moc? Udělej ve sněhu andělíčka. Ty je vidíš? Aha. Mám se postavit? Můžeš. No je tam? Krásný. Vidíš ho? Povedl se ti. Tady jako kohout. Kohout? Ne tohle. Umíš udělat kohouta ve sněhu? Já jenom sněhuláka. Takhle, také nožičky. Děláš. Ale musíš to pořádně stvrdit a pak to tělo udělat to. Ještě na to není dost dobrý sníh. Tak jdeme, ne? Já musím se hodně dobře spojovat. On je hodně suchý, no, málo mokrý, nalepí se. Tak jdeme? Mám hodit? Hoď.